Poslední zpravodajský magazín Jindřichohradecké televize v měsíci březnu zrovna začíná a já vás ráda provedu. Přeji dobrý den. Jindřichohradecká nemocnice testuje už přes týden pacienty, u kterých je podezření na přítomnost nového typu koronaviru. Spolu s odběrem vzorku ve stanu před nemocnicí fungují v areálu i další mimořádná opatření. S místopředsedou představenstva nemocnice natáčel rozhovor Ondřej Alexandr Kronika ve středu 25. března. Fungování Jindřichohradecké nemocnice s ohledem na nová krizová opatření, ale také testování lidí na výskyt nového typu koronaviru. O těchto tématech nám slíbil dát rozhovor místopředseda představenstva a primář místního ára, pan doktor Vít Lorenz. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Pane doktore, my jsme před týdnem tady natáčeli reportáž, kdy 19.3. se otevíralo odběrové místo v Jindřichohradecké nemocnici. Jak to po týdnu vypadá s příjmem a s přijímáním, s testováním lidí? Stíháte? Tak zatím ten provoz probíhá plynule a není žádný zvláštní nápor pacientů. Ty pacienti jsou objednávány na čas, takže se tady netvoří nějaké kolony, protože je to samozřejmě drive-in systém a přijíždí ve svých osobních vozech a jsou odebírány přímo v tom osobním voze. Po případě, když ten klinický stav to vyžaduje, tak jsou třeba vyšetřeni v tom našem odběrovém stanu a dá se říct, že ten provoz je bezproblémový zatím. Stíhají laboratoře poskytovat výsledky, případně třeba v dohledné době, minule jste říkal, do jednoho dne, pokud nejsou přímo pod náporem? Tak v tuto chvíli začala testovat, nebo vlastně minulý týden začala testovat biologické centrum Akademie věd Českých Budějovicích, to znamená, ta kapacita laboratoří se zvětšila, nicméně toto vyšetření, jeho provádění trvá minimálně 6 hodin a zároveň ty závozy těch materiálů vzorku jsou jenom v určité denní době. To znamená, nemůžeme garantovat, že ten výsledek bude ještě ten samý den. Záleží to na tom, kdy se ten vzorek dostane do laboratoře, ale většinou do těch 24 hodin ty výsledky jsou známeny pacientům. Pro pacienty, kteří sem přijedou na otestování, jsou poměrně přehledně vyznačená pravidla, kudy mají přijet, kam mají odjet. Minulý týden jste už apeloval vlastně i, aby se dodržovaly rozestupy. Chovají se po stránce řidičské tak, jak mají? Musím říct, že jsme neměli za tu dobu provozu toho centra problémy. V současné době se trošku ty indikační kritéria malinko začínají rozvolňovat. Hlavním tím, kdo indikuje, je teď praktický lékař. Předpokládáme, že dojde k zvýšení kapacity toho odběrového místa. My v současné době pracujeme 4 hodiny denně, ale předpokládáme, že asi budeme tuto dobu rozšiřovat. Co tým, který testuje, jste připraveni případně rozšířit i personální zázemí stanu? Máme v tuto chvíli nachystaný jakoby druhý záložní tým, který by vzal druhou směnu, protože ta práce v tom stanu je velice náročná, protože jestliže jste někdo byli v respirátoru FPP3 delší dobu, jak 3 hodiny, tak dobře víte, že to není vůbec jednoduché. A takže myslíme si, že bychom to personálně měli zvládnout a v této fázi epidemie je to testování velice důležité, tak abychom mohli najít potenciální zdroje infekce a tím pádem je nějakým způsobem izolovat, aby ten průběh té epidemie byl plynulý a pomalý. Na připravenost místní nemocnice bych se vás rád zeptal i v kontextu scénáře, kdyby došlo k tomu, že byste měli hospitalizovat také v budoucnu třeba dejme tomu pacienta s koronavirem. Jak je nemocnice na takovýto scénář připravena? Tak my v současné době v této fázi odevíráme od zítřka ambulanci pro respirační nemoci, protože oni už padají ty epidemiologické kritéria, každé onemocnění dýchacího traktu s teplotami už je lehce podezřelé, to znamená, tyto pacienti budou soustředěváni na jedno místo nemocnice. Zároveň jsme vyčlenili přízemní patro pavilonu D, kde vytvoříme takové menší infekční oddělení, kde ty pacienti do stanovení PCR a do toho, než zjistíme, jestli jsou pozitivní nebo negativní, tak budou hospitalizováni s tím, že ve chvíli, kdy budou negativní, posunujeme na další oddělení nemocnice. V případě, že byli pozitivní, tak stále platí ten scénář, že tito pacienti jsou zatím přijímáni do infekční oddělení nemocnice České Budějovice. S tím, že tohle je vlastně takový předstupeň toho, kdybychom museli
při nějakém rozvoji té epidemie přijímat pacienty. Jsem covid pozitivní, tak vlastně pro tyto pacienty bude vyčleněn pavilon D, kde takovéto místo triážní je v současné době v komplexu bývalé urologické ambulance a my bychom postupovali postupně po těch jednotlivých odděleních, tak jak bude ta situace vyžadovat. V druhé jsme také připraveni na přijetí pacientů do intenzivní péče. Máme připravené klimatizace na anesteziologicko-resuscitačním oddělení do podtlakového modu. Máme, bych řekl, připraven hygienický režim, který bychom byli schopni aktivovat v případě, že bychom tyto pacienty museli provádět umělo-plicní ventilaci a hospitalizovat je u nás. Společně s technickým vybavením jste i na tento scénář připraveni personálně? Tak my na okresní nemocnici třeba přístroje na umělo-plicní ventilaci jsme vybaveni velmi dobře, ale všechno to závisí o tom, jak ta nemocnice bude vybavena personálně a jestli nebudeme mít zdravotníky v karanténě, jak budeme dodržovat hygienický režim, protože od toho se odvíjí ten ventilátor sám o sobě, pacienta nevyléčí, ten potřebuje mít kolem sebe sestřičky, lékaře, kteří jsou zdraví a kteří jsou v pořádku, aby se mohli o ty naše pacienty starat. Mimo tento scénář už v současné době nemocnice přistoupila k opatřením, která se týkají změněného provozu jiných oddělení. Například se odložily od operace, které nebyly přímo aktuální, alespoň to jste říkal před týdnem v tom rozhovoru, který jsme natáčeli. Zkusil byste toto rozvést, jakém režimu v současné době funguje nemocnice v Jindřichově Hradci? Ještě divákům tedy připomenu, že natáčíme k 25. březnu. Tak my v současné době jsme vlastně vytvořili jediný možný vstup do nemocnice, který je v prostorách urgentního příjmu. V tomto vstupu, před tím vstupem je velký triážní stan. V tom triážním stanu je každému pacientovi, který k nám vstupuje, změřena teplota, je podroben jako, nebo musí vyplnit epidemiologický dotazník, kde se optáme na důležitá data, jestli má v rodině někoho nemocného s koronavirem, jestli byl v zahraničí a na podobné otázky. A tím vlastně hledáme aktivně pacienty, kteří k nám přichází třeba i na vyšetření nebo do nějakých ambulancí, tak abychom byli schopni zachytit toho pacienta s potenciálně rizikového. Takovéto pacienta potom buď ho přeobjednáme, zařídíme mu vyšetření v odběrovém místě, tak abychom zjistili, jestli je opravdu pozitivní či negativní. Ten důvod těchto opatření je ten, že ta nemocnice v daný chvilce musí poskytovat péči pro akutně nemocné. A aby ta péče byla bezpečná, tak my musíme oddělit ty pacienty, kteří jsou pozitivní a kteří jsou jinak zdraví, aby došlo k tomu, aby nám nějaký pacient prostě nakazil ty jiné, které v dané chvilce jsou hospitalizováni na stejném oddělení. To znamená, to je vlastně takový ten zvýšený hygienický režim, který chrání jednak personál, chrání pacienty. Jste už před týdnem v kontextu tohoto zmínil, že ne všichni tou dobou návštěvníci urgentu se chovají tak, jak by třeba měli. Zlepšilo se to třeba i s ohledem tím, jak se situace vyhrotila, že už třeba opravdu i lidé díky médiím vědí, že to není legrace a že by se měli chovat odpovědně? Tak samozřejmě, že my se domníváme, že v dané chvíli přijít na urgent s nějakou menší teplotou a kašlem je v podstatě nerozumné. V tuto chvíli stále dobře, myslím, že relativně dobře funguje primární péče, to znamená, dobře pracují praktičtí lékaři pro dospělé i pro děti, kteří nejlépe po telefonické konzultaci jsou schopni dobře poradit pacientovi, jakým způsobem se zachovat, co udělat, co neudělat. A my teď předpokládáme to, že ty pacienty, kteří nebudou moc být léčeni doma, budeme směřovat do té naší respirační ambulance, tak abychom byli schopni zhodnotit, jestli ten jejich stav je vážný nebo ne, což si myslím, že je v dané chvilce velice rozumné opatření, které pomůže jednak té primární sféře a pomůže tomu odlišit ty pacienti, kteří jsou nemocní s koronavirem od těch ostatních. Říká místopředseda představenstva Jindřichohradecké nemocnice Vít Lorenc. Pane doktore, vám děkuji za váš čas i za všechny vaše odpovědi. Není zač. Rozhovor jsme pro vás natočili taky se starostou města Jindřichova Hradce. Stanislava Mrvky jsme se na novinky a na změny ve fungování města za krizového stavu ptali ve středu 25. března.
Opět po týdnu vám přinášíme rozhovor se starostou města Stanislavem Mrvkou o současné situaci spojené s výskytem nového typu koronaviru v České republice a ohledně toho, jak na to reaguje město Jindřichův Hradec. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den vám i divákům. Připomenu, natáčíme 25. března a já bych se rád zeptal, jak to k tomuto datu vypadá s ORP Jindřichův Hradec, co se týče lidí, kteří mají hygienou uvalenou karanténu, případně lidí, u kterých se virus přímo objevil. Tak my jsme na tom zatím pořád a stále dobře, protože nakažených tady máme nula, jsme jeden z mála okresů v republice, který nemá nikoho evidovaného, no a samozřejmě lidi, kteří jsou v karanténě v rámci ORP, tak se pohybujeme přes 30, to znamená 36, 37 podle toho, jak se buď uzdravují nebo neuzdravují. Jak reaguje město na situaci? Minulým týdnu jste hovořil o tom, že se plánuje rozjet distribuce a pomoc při schánění roušek. Tak komu, jak město schání, jak se daří schánit, případně kdo má primárně přednost, komu distribuujete? Tak to má několik rovin. Zdravotní služby zabezpečuje stát, to znamená, že to je oblast, do které my nevstupujeme. Akorát zpočátku jsme se, pokud jsme měli možnost, tak jsme se snažili podpořit nějakýma malýma počtama, například roušek. Nicméně dneska už ta distribuce běží, ta státní. Co se týká sociálních služeb a institucí, které potřebuje v podstatě ten stát k životu tady na území obce s rozšířenou působností, tak to koordinuje samozřejmě krizový štáb ORP a my jsme šli trošku jinou cestou než dobrovolníci, to je jiná kategorie. My jsme se snažili nasmlouvat šití roušek tak, aby ty firmy nebo lidi z toho měli taky nějaký zisk, takže to je naše cesta a samozřejmě bych chtěl poděkovat všem dobrovolníkům, kteří se zapojili do té akce Ušijme si roušky a kteří je rozdávají lidem, kteří to potřebují. To znamená, my samozřejmě i naši zaměstnanci přes sobotu, přes neděli šili roušky, tam je zhruba 980 roušek ušili naši zaměstnanci. Celkově jsme distribuovali, nebo máme zhruba 2600, distribuovali jsme jich dnešnímu dní zhruba 2500, dneska ráno rozdávali naši dobrovolní hasiči seniorům před obchoďákama. No a samozřejmě kalkulujeme s tím, že i ty neziskovky prostě a občané, kteří jsou aktivní, pomáhají. Víte, tady je to trošku složitější. My musíme v první řadě zabezpečit činnost města, složek IZS, dobrovolných organizací, ty, které dělají sociální služby, takže to si myslím, že se zatím daří plnit a já věřím tomu, že se to velmi rychle posune a lepší se situace den ze dne. Vy pomáháte jako město i s propagací právě těch dobrovolníků, nějakým způsobem se mohou hlásit tiskovému mluvčímu, jak tohle funguje? Tak my jsme samozřejmě oslovili tady ty lidi tak, aby buď teda ty roušky distribuovali přes nás, což je možný, anebo jim dáváme kontakty. Já si myslím, že se to celkem daří a tady se vzedmula taková aktivita těch lidí a já si myslím, že tak by to mělo být, když je nouzový stav, že by se měli zapojit všichni. Na oficiálním webu města je mimo jiné zveřejněný apel na občany, aby se chovali v souvislosti a v návaznosti na to, co se od nich od vlády chce. To znamená zákaz vycházení, omezené vycházení v případě nutnosti a hlavně právě i to nošení roušek. A už je tam i informace, že nějakým způsobem bude právě toto kontrolovat i městská policie. Jak tohle zatím funguje? Tak městská policie to samozřejmě kontroluje od okamžiku, kdy to bylo vydané jako nařízení vlády, s tím, že se snažíme ty lidi přesvědčit o tom, že to nedělají úplně správně. Těch přestupků už není mnoho. Samozřejmě, že budeme muset přistupovat i k postihům a řešit to ve správním řízení. My jsme například narazili na tom, že sice upozorňovali jsme bezdomovce a nutili je nosit roušky, ale oni je neměli kde sehnat, takže městský strážníci mají určitý počet roušek, který třeba i ty bezdomovce tím vybaví, nebo pokud narazí na někoho, kdo opravdu není schopen, jinak ty naše sociální služby a služby terénních v oblasti sociálních věcí pracujou a já si myslím, že dneska většina těch požadavků, zejména v oblasti seniorů a těch nejpotřebnějších, je pokryto.
V souvislosti s městskou policií bych se rád zeptal ještě na jednu věc. Jiná města na svých webech zveřejňují výzvy typu, že výzvy k občanům, teď myslím, že městští policisté mají právě plné ruce práce právě i s tím, aby ta mimořádná situace nějakým způsobem v obcích fungovala, ať se na ně obyvatelé neobrací s jinými záležitostmi, které jsou v tuhle chvíli, řekněme, druhořadé. Jak je to v Jindřichově Hradci? Tak my to máme nastavený standardně. Já jsem nikdy ani nepočítal s tím, že by městský strážníci dělali něco jiného, než je bezpečnost obyvatel. A od toho máme zřízený krizový štáb a zřízený kontakty, ať už na městě nebo na sociálních službách. A tudy je ta cesta, jak věci řešit. Takže v žádném případě určitě tyhle věci bych nechtěl přesouvat na městskou policii, protože ty řeší bezpečnost obyvatel a sami dobře víte, že tady bylo minulým týdnu došlo k závažnému trestnému činu na Hradecku, no a naši strážníci se prostě podíleli na těch akcích a to je jejich práce. Můžete jen připomenout divákům, kteří třeba nevěděli, o co šlo? Tak došlo k násilnému trestnému činu tady v jedné obci blízko Jindřichova Hradce. Pachatel byl na útěku, byly přijaty opatření k tomu, aby byl zadržený. No a samozřejmě se do toho musela zapojit i naše městská policie, která dostala vyčlenit nějaký prostor, za který odpovídala. Před týdnem se diváci Jindřichohradecké televize mohli dozvědět o posunu termínu zápisu do základních škol ze 7. dubna na 21. dubna. Nicméně už teď je na webu města informace, že zápis bude probíhat, a teď cituji, pouze prostřednictvím jeho formální části s tím, že se chystáte další informace upřesnit. Co to znamená? Měli by se rodiče na něco připravit? No tak my samozřejmě stanovíme čas a stanovíme čas a obsah těch žádostí, které půjdou na odbor školství, budeme to dělat elektronicky. Není jiná cesta, protože ta doba, po kterou se bude, tady budou tyto opatření přijaty, nevíme, jak dlouho bude. Opět bych se po týdnu rád zeptal také na to, jak funguje MHD v Jindřichově Hradci, jak si zvykli jindřichohradečáci na ten nouzový režim, jezdí se podle jiných jízdních řádů, není třeba dokládat doklady, které by měly mít zajištěné cestující, případně se má nastupovat jinými dveřmi než těmi předními, aby se omezil styk s řidičem. Máte zkušenost, zpětnou vazbu, zda občané respektují tato nová nařízení, zda funguje MHD tak, jak má v tuhle dobu? Tady určitě žádný problémy nejsou. My jsme samozřejmě snížili počty linek, ale nechtěli jsme úplně zrušit MHD, protože jsou lidi, kteří jsou závislí na této přepravě a já si myslím, že to funguje bez problémů. Jezdí občané zdarma a to je prostě jeden z nástrojů, jak by neměli se zhlukovat, zejména v té části u řidiče, a já si myslím, že je to dobře. A některá města věnují zvýšenou pozornost i hygienickým opatřením, co se týče právě provozu městské hromadné dopravy, ať už dezinfekčním prostředkům přímo, tedy v autobusech, ale i hygienickým opatřením na zastávkách. Probíhají, dejme tomu, parní čištění a dezinfekce zastávek. Plánujete přistoupit k podobným opatřením v Jindřichově Hradci? Co se týká autobusu, tak jsme si to vyříkali hned z začátku s provozovatelem. Tam jsou ty úkoly plněny ze strany provozovatele velmi dobře. Co se týká zastávek, tak zhruba před hodinou jsem dostal finanční nabídku teprv a předpokládám, že ty zastávky uděláme také, ale řekněme si zcela upřímně, z hlediska srocování obyvatel je to celkem zanedbatelný, že ty počty lidí, kteří tam postávají, nejsou malí, ale minimálně jednou to bude udělané. Minulý týden jsme se tady bavili i o novém způsobu pomoci směrem ke starším obyvatelům. Město Jindřichův Hradec a městští úředníci distribuovali letáky a nabízeli jste službu, možnost objednat si a zařídit si nákup z domova, pokud tedy jsme, nebo bavili bychom se o osaměle žijících seniorech. Ta služba tedy už běží, s jakým ohlasem se setkala? Tak jak jste správně řekl, my jsme to spustili hned od začátku a jak jsem předpokládal, ty počty nejsou žádný zásadní, protože většina těch lidí má nějaké rodinné příslušníky, kteří se pro ně o ně postarají, nicméně pohybujeme se denně do 10 nákupů.
Jsou nějaká další opatření, třeba zatím jenom v rovinách plánování na obzoru, které byste chtěli zavést, myslím teď ve smyslu pomoci obyvatelům Jindřichova Hradce? Napadá mě, třeba už České Budějovice v tuto chvíli zvažují možné úlevy nájmu nebytových prostor podnikatelům, aby jim ulehčilo město v této nelehké situaci. Jiná města zase zvažují možnost odpuštění poplatku za odpad. Je něco nebo další věci, které třeba vás napadají, které byste třeba se samosprávou rádi projednávali, aby se obyvatelům tato situace snášela lépe? Tak v tomto okamžiku naše pomoc bude samozřejmě směřovat podnikatelům, kteří mají v pronájmu naše zařízení. Tam už se připravuje materiál do rady města, tak aby za tu dobu byl nájem odpuštěný, pokud budou ty omezení platit. Co se týká odpadu, jsme to ještě neřešili, protože tam je potřeba si uvědomit, že tam bude docházet dokonce k nárůstu nákladů, a já v tomhle okamžiku si nejsem úplně jistý, protože to je 500 za celý rok, je velmi, velmi přijatelná. Tam jsme spíš řekli na to, že není potřeba chvátat zaplacení, že tam je až do konce května, takže je dostatek času. Nějaká další opatření, které byste třeba rád zmínil, o které jsou na obzoru a které třeba zatím diváci neví, ale z vašeho pohledu by se měli dozvědět? No, tak ty opatření samozřejmě budou směřovat zejména do oblasti zabezpečení obyvatel, kterou v té oblasti lékařské. Tam ta nemocnice jednoznačně musela přijmout nějaké opatření, a to si myslím, že je cesta, kde musíme spolupracovat, tak aby ty složky byly zabezpečeny. A jinak já v tomhle okamžiku nevidím úplně nutnost zabezpečení, protože třeba my jsme spojiznili tu školku a školu pro zaměstnance složek IZS. Zatím to není úplně moc využívaný, takže já si myslím, že teprve to přijde. Tady ani tak nejde rychle přijat nějaká opatření, ale udržet je v chodu. To si myslím, že bude daleko důležitější, protože zdaleka tyto opatření neskončí příští týden. Já si myslím, že minimálně do konce měsíce dubna se tím budeme intenzivně hodně zabývat. Tak já vám v tom přeji hodně štěstí. Pane starosto, děkuji za váš čas i za vaše odpovědi. Děkuji, přeju hezký den vám i divákům. Ať se nikdo nenakazí. Kvůli krizovému stavu v zemi musí se změnami počítat i všichni obyvatelé v Jindřichově Hradci, kteří za letošek ještě nezaplatili odpad anebo poplatek ze psů. Úhradu obou poplatků město nově přijímá pouze převodem z bankovního účtu. Koronavirová situace ovlivnila taky poplatky, jejichž vyřizování jde přímo za městskou radnicí. Za odpad i za psa nemohou občané platit na úřadě v hotovosti a místo toho mají sáhnout k převodu peněz na městský účet. Pokud vlastní účet někdo nemá, může požádat svoje blízké, aby za něj poplatek uhradili. V takovém případě je ale potřeba pohlídat si variabilní symbol. Poplatky ze psů se stejně jako v minulých letech v Jindřichově Hradci pohybují od stovky do částky 1200 korun. Nové jsou ale letos slevy a osvobození od poplatku. Pejskaři nad 65 let se dočkají slev a za mazlíčka zaplatí od 50 korun do 200. Zatímco držitelé karet ZTP a ZTP/P jsou letos nově od poplatku ze psa osvobození úplně. Za odpad se v Jindřichově Hradci platí jako v předchozích letech 500 a splatnost obou poplatků je 31. května. Ještě víc času mají majitelé domů a rekreačních staveb, kde není přihlášená žádná fyzická osoba k trvalému pobytu. V takovém případě je možné popelnice na městě zaplatit až do konce září. Krizová opatření vydaná vládou v polovině března měla zprvu skončit v úterý ke 24. březnu. Prozatím se ale prodlužují až do začátku dubna. A třeba vedle zákazu volného pohybu osob se to týká i změněných provozů státní správy, například i katastrálního úřadu. Katastrální úřad v Šejnerově ulici funguje až do odvolání pro vlastníky nemovitostí a pozemků ve změněné provozní době. Úřední hodiny pro veřejnost tu jsou jenom v pondělí a ve středu od 8 do 11 a otevřeno tu je pouze pro přijímání podání a návrhů na nové vklady do katastru. Nefunguje tady hotovostní pokladna, takže je třeba vzít sebou kreditku anebo poplatky vyřídit účetním převodem. Katastrální úředníci taky do odvolání nebudou s klienty provádět ústní jednání v terénu, která se týkají
zjišťování průběhu hranic. Týká se to všech klientů, s nimiž už katastr činnost zahájil, anebo to v dohledné době plánoval. Takže kdo před vypuknutím epidemie obdržel pozvánku na takovou schůzku, může ji teď hodit do koše. Všechny plánované termíny úřad přesune na dobu po skončení krizových opatření. 23. března započalo blokové čištění jindřichovohradeckých komunikací. Pro řidiče to znamená jednodenní zákazy stání na místech, kde se objevují čisticí stroje. Harmonogramy jsou ke stažení na městském webu. Kvůli krizové situaci dochází taky ke změnám v plánovaném rozvrhu. Dva velké zametací stroje na silniční komunikace a 4 menší na chodníky vyrážejí z areálu technických služeb na údržbu hlavně parkovacích prostor po městě. Jak skončila zima, zahájily technické služby Jindřichova Hradce blokové čištění ulic. Vždycky týden předtím, než ta ulice bude čištěná, jsou zde umístěny zákazové značky, proto bych poprosil obyvatele, aby respektovali zákazové značky a svá auta ten den odstavili, aby jsme měli lepší přístup k čištění toho daného místa. Přelom března a dubna měl být o čištění parkovacích ploch hlavně na sídlišti Hvězdárna, protože ale kvůli koronaviru řada lidí nedojíždí do práce a auta tady zůstávají taky přes pracovní dny, práce na sídlišti Hvězdárna se zatím odkládají. Na ostatních místech ve městě zatím termíny čištění platí. Nové časy pro Hvězdárnu by si místní řidiči měli určitě pohlídat. Podle zkušeností z předchozích let patří totiž k těm, kteří práci technickým službám komplikují nejvíc. Většinou jsou hradičáci k tomu vstřícní. Problémy bývají zejména na sídlišti Vajgar a na sídlišti Hvězdárna. Na těch větších sídlištích je to trošku víc anonymní a některá auta tam zůstávají a pak nám překážejí vlastně v té činnosti, aby jsme tu ulici mohli pořádně vyčistit. Pokud v den čištění zůstane auto na parkovišti přes zákaz, řeší to městská policie blokovou pokutou. Strážníci se taky snaží řidiče zkontaktovat a zařídit, aby auto z parkoviště zmizelo. To se ale nevždycky povede. My to auto objedeme, protože není jiná možnost a těžko se tam pak vracíme, protože to jsou souvislá parkoviště a ten zametací vůz se tam potom na to jedno místo těžko dostává. Dá se to maximálně ručně uklidit, ale to strojní čištění už se tam nedá potom absolvovat. Vedle značek přímo na parkovištích se o harmonogramu blokového čištění mohou řidiči dočíst taky na oficiálním webu města i technických služeb. Stroje na údržbu komunikací se po Jindřichově Hradci budou prohánět až do 4. června. Jindřichova Hradce, Ondřej Alexandr, Kronika. Mateřská škola pod gymnáziem dostane nové stropy. Zásadní inovaci všech pavilonů chystá radnice na léto. Teď se hledá zhotovitel. 4. mateřskou školu pod gymnáziem může navštěvovat až 120 dětí a právě pro místní předškoláky se chystá velká letní inovace. Radnice teď hledá zhotovitele, který by vyměnil školní stropy. Celkem jde o 680 metrů plechových panelů, které jsou na mnoha místech už zprohýbané a krom toho, že nevypadají dvakrát pěkně, přestávají už taky plnit svoji funkci. Místo nich se stropy dočkají sádrokartonového obložení, a to na všech 5 pavilonech školy, včetně spojovacích chodeb. Na celou akci počítá radnice s náklady kolem 1 milionu korun. Pokud se podaří najít stavební firmu, celá investiční akce by měla proběhnout o velkých prázdninách tak, aby nebyl narušený běžný provoz během příštího školního roku. Ještě letos na podzim by měla Denisovu ulici a silnici vedoucí na Jindřiš spojit nová stezka. Ta povede pod Reskovou ulicí od nedávno vybudovaného parkoviště. Stezka má být bezpečným místem pro chodce, kudy podejít frekventovaný městský obchvat. Na břehu rybníka Vajgar je v plánu ale ještě další projekt určený turistům s obytnými vozy a karavany. Přejít Reskovu ulici směrem na Jindřiš a Šajbu je v současné době pro chodce dost riziková záležitost. Město mělo v plánu od takzvané myší díry udělat na druhou stranu přechod s ostrůvkem. Taková stavba by ale byla drahá, komplikovaná a na silnici první třídy i dost omezující pro řidiče. Teď se o kousek dále rýsuje další možnost, jak tento problém vyřešit. Znamená, že zde ze Sovy ulice, tam, kde je plánován do budoucna eventuálně nějaký kemp, dneska jsme tam udělali první část toho, a to je to parkoviště odstavné, což si myslím, že velice je využívané, tak okolo něj dojdeme k tomu, že tu Reskovou ulici, kde máme most prakticky silnici první třídy, /34, budeme podjíždět a následně potom na komunikaci, která potom vede na Jindřiš, budeme se najíždět. Stezka pro chodce a cyklisty povede kolem Hamerského potoka a využije se tak podchodu pod mostem v Reskově ulici. Až bude takto vyřešena doprava, má město v plánu v této lokalitě pokračovat ještě třetí etapou. Na břehu
přístřehu rybníka Vajgar má vzniknout zázemí pro karavany. Protože tam je částečná nutná ještě změna i územního plánu, která v současné době probíhá a bude probíhat minimálně tak ještě roka půl, abychom teda mohli dovystavět, dá se říct, odstavné parkoviště s nějakým malým zázemím, nemůžeme říkat úplně významně kemp, ale pro lidi, kteří jsou mají ty karavany, jezdí, dneska ještě pořád se to jako hodí a víme, že nám zastavují v Hradci někde na jiných místech, není to až na úplně na našich parkovištích dostatečně šířkově připraveno. Projekt na vybudování stezky pod Treskovou ulicí má být hotový do konce června a na podzim by se mělo začít pracovat. Předpokládaná cena akce je zhruba 4 miliony korun. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. A ještě zpátky ke koronaviru, který má svůj vliv taky na sportovní dění v republice. Prakticky všechny soutěže jsou buď pozastavené, anebo už asociace přistoupily k jejich úplnému zrušení. V příspěvku se dozvíte, jak to vypadá s jindřichohradeckým basketem, házenou a fotbalem. Ačkový tým z fotbalového klubu 1910 Jindřichův Hradec se v jarní části moc neohřál. Než začala platit vládou zavedená opatření o zákazu sdružování osob, stačili fotbalisté od Vajgaru odehrát jenom jeden zápas. Na domácí půdě stanuli hráči proti Berounu a vítězství Jindřichovu Hradci pomohlo odpíchnout se z posledního místa tabulky divize. Jak to ale bude s jindřichohradeckým fotbalem pokračovat, se zatím neví. Fotbalová asociace totiž ještě nevydala definitivní vyjádření, takže je ve hře jak posunutí zápasu, tak ukončení celé soutěže. Na podobné rozhodnutí čekají i prvoligové házenkářky z Jindřichova Hradce. Těm do konce sezony 2019-2020 chybí odehrát 5 zápasů. Poslední domácí proti Ivančicím pro ně skončil prohrou a zůstávají na 8. místě tabulky. Jestli bude soutěž přerušená nebo už se dohrávat nebude, by se podle příslibu měly hráčky dozvědět na přelomu března a dubna. V nejistotě zatím zůstává i jindřichohradecký basketbal. Ten zastihla koronavirová epidemie na začátku play-off, kam ale měli hráči od Vajgaru nastoupit jako první tým základní části. Bez ohledu na to, jak by v play-off dopadl, měl Jindřichův Hradec jisté prvenství první basketbalové ligy. Pokud by ale v play-off vyhráli, čekala by basketbalisty z Jindřichova Hradce ještě baráž a šance postoupit do nejvyšší soutěže KNBL, což je pro ačkový tým od Vajgaru priorita. Jestli se ale basketbalová baráž bude po skončení vládních opatření vůbec hrát, o tom zatím není rozhodnuto. Zpravodajský magazín končí. Díky, že jste se dívali, a s dalšími zprávami z Jindřichova Hradce budete moct počítat opět zase v pátek.